Já strašně děkuji, musím jenom upřesnit, že nejsem sexuolog, jsem pouze psychiatr, ale ku podivu jsem ten člověk, který jaksi v první linii mluví s největším počtem klientů, kdo přichází s tím, že není si jistý, nebo naopak je si jistý svou identitou a vlastně na nás, na psychiatrech první linii, rozhodnout se nebo pomoci rozhodnout tomu člověku, jestli podstoupit cestu proměny, změny pohlaví půjde dál, nebo jestli nějakou dobu počkáme, protože ono to velice důležité, když přijdete k odborníkovi a on řekne, ano, jste muž, pojďme dál, pošlu vás na sexuologické vyšetření, které v podstatě teprve nastartuje tu cestu proměny, ale to první, kdy člověk přestane se utápět v pochybnostech, což je asi tak možná, kdybych rozdělila, všichni, kdo přichází, 50% přichází s otázkou a 50% jsou si jistí. Z těch 50, kdo přichází s otázkou, asi polovina tu cestu nenastoupí, nebo z nějakých důvodů si to rozmyslí. Velice často jsou to rodinné důvody a obavy z případné diskriminace, ale vždycky je možnost vrátit se a tu cestu nastolit a my jsme s těma lidma v kontaktu a když řekne ano, tak tu cestu nastupuje. Z těch 50%, kdo si sebou jistý, je velice důležitý zachovat s ním kontakt. Sice posílám ho k sexuologovi, ale třeba já spolupracuji s Ivem Procházkou ještě od dob socialismu. Vy možná ještě to nezažili, ale ty operace se prováděly i dříve a dříve v podstatě byly ty komise, které byly lokální, to bylo velice obtížné to překonat, protože nebyly standardy a bylo to libovůli nějakého okresního člověka, který třeba mohl nechat být ovlivněn svými nějakými názory. Takže ten člověk nastupuje cestu proměny k sexuologovi, kde probíhá klasické standardní sexuologické vyšetření, což je velice náročný proces. A výsledkem je to, že sexuolog jednoznačně řekne tomu člověku, ano, jste žena nebo jste muž, žijete cizí život, narodil jste se v těle jiného člověka, musíte žít ten svůj život, pojďme společně, vás tou cestou provedu. A je to obrovská úleva. Obrovská úleva už při té první návštěvě, když přijde ten člověk ke mně a vlastně já taky provádím orientační sexuologické vyšetření, které zahrnuje řadu otázek, začínají anamnézou, to znamená první fantazie, první zkušenosti, velice detailně se rozebírá sexuální život, ale to se netýká jenom sexu, to se týká třeba i o čem člověk sní, kdo ho přitahuje, pochopitelně královská zkouška, koho člověk miluje a jak se u toho cítí, jestli se cítí jako muž nebo jako žena. A v tomto velice často očistném procesu dochází k takové katarzi, že lidi, když odchází po prvním nebo druhém setkání, tou úlevou brečí, že to není už ten strašný člověk, který ho někdo z té oblasti medicíny teď bude nějak zkoušet, nebo bude ho k něčemu navádět, nebo od něčeho naopak jako varovat. Ne, on se stává sám sebou. A ta hlavní radost je to, že člověk je sám sebou. To je cíl jakýkoliv medicíny, jakýkoliv psychoterapii, jakýkoliv lidského počínání, aby člověk byl sám sebou. A pak u sexuologa tady ten průběh standardně opakuje se to sexuologické vyšetření, pak je ta zkouška reálným životem, začíná hormonální léčba. V tomto ohledu musím říci, že já mám osobní zkušenosti že pro lidi to je nesmírně potěšující, že mohou vystupovat mohou už být sami sebou, ačkoliv ještě operace v nedohlednu, rok, někdy 2 to trvá. A vlastně teď musím říct něco, co trošku odporuje mému vstupu tady předtím, kdy tvrdím, že právní změna pohlaví může být doprovázena hormonální léčbou, ale nemusí být doprovázena sterilizací. Ale většina mých klientů, protože nadále dochází ke mně, on sice dochází k
Procházkovi nebo k jakémukoliv jinému sexuologu, ještě spolupracuji s doktorkou Pivkovou, takže tam vlastně musíte stále poskytovat tu psychologickou podporu a často probíhá i léčba. Takže vlastně moment, kdy člověk první přijde, je oblečen jako žena nebo jako muž a teď jako vlastně, když mu okolí říká, jak jí to sluší, tak je to opravdu velice krásný okamžiky i pro nás a můžete sledovat tu proměnu, jak ten člověk opravdu jako, jak se říká, z toho motýlek, vyklube se tedy z toho jakýhosi, ano. No a v tom musím říci, že je většina lidí touží po té operaci. Teďka odporuji, čemu říkám, musí být volba, musí být člověk, když chce zachovat reprodukční schopnost, musí být ponechána. Já tady ponechám otázku zmražení spermat nebo vajíček. Několik klientů řešilo touto cestou, protože nebyla právní možnost jinak to udělat. Jsme se s tím dlouho trápili, takže vlastně mají možnost mít dítě, dejme tomu, kdykoliv v průběhu života. Ale většina lidí, kdo v podstatě nastoupí tu cestu, jednak obrovské osvobození. A už pak nejsou takové ty debaty, jak jsme tady slyšeli. To je takový kontinuum. Člověk jednu chvíli se cítí žena, jednu chvíli se cítí muž. Já mám kamaráda ve Spojených státech, on učí sociologii a on říká, já když se probudím a cítím se jako žena, oblíknu se jako žena. Když se cítím jako muž, oblíknu se jako muž, ale já ho chápu, ale jakmile nastoupíte tu cestu s tím sexuologem, jakmile jste vedení touto touhou být sám sebou, ty pochybnosti zmizí, už není pak kontinuum. Člověk se stává tím, kým je v důsledku svých rozhodnutí. A mohu říci, z těch několika desítek klientů, který jsem měla, ani jeden klient nepřišel a neřekl, lituju toho. Naopak, i když jsou diskriminovaní, řada klientů přišla o zaměstnání, když přišla do práce jako prodavačka a byl to prodavač a tak dále. Ale nikdo z nich toho nelituje. A myslím si, že dělí život na ten okamžik před a po změně pohlaví, nebo respektive před tím okamžikem, kdy ještě nebyl sám sebou a potom, co stal sám sebou.